V oblasti rekonstrukcí a výstavby silnice chystáme investovat opět zhruba něco kolem 800 milionů korun. Především se zaměříme na rekonstrukce mostů a dokončení již rozeběhlých staveb, jako je například Česká Lípa Dobranov, kde chybí dokončení mostu, nebo Mimoň hranice kraje. Zásadní změny chystáme i v oblasti cyklodopravy, kde pokračujeme v práci na těch hlavních páteřních cyklotrasách, jako je od Ranisa nebo cyklostezka svaté Zdislavy. Budeme budovat další úseky a řešíme i způsob financování jednak té výstavby a jednak i následného provozu. Co se týče fungování společnosti Silnice LK, zajištění údržby komunikací, tak jsme optimalizovali provoz. Doufám, že budeme pokračovat v těch příznivých ekonomických výsledcích a budeme nadále investovat do majetku silnic. Pokračovat budeme v údržbě a rekonstrukcích zeleně v okolí komunikací. A asi tím nejzásadnějším krokem, který se týká dopravní obslužnosti, bude akvizice vnitřního dopravce na Českolipsku, která by měla začít 12.12. Dojde k zásadní obměně vozového parku, modernizaci a věřím, že to cestující poznají.